Ahojky a vítám vás u dnešního videa. Já jsem se bála, že bude hrozná tma, protože dneska je strašně zataženo. A nakonec to vypadá docela dobře, tak snad mě bude dobře vidět. Omlouvám se, že jsem taková zahuněná, jsem trochu nachlazená, tak snad to zvládnu tak nějak normálně odříkat a bude mě nějak rozumět, takže se předem omlouvám. Ale chtěla jsem to pro vás natočit. Mám tady teda nákupový video dneska. Většinu těch věcí jsem si koupila právě třeba takhle těch povánočních výprodejí za pár korun, takže se to opravdu vyplatilo, já jsem si počkala. No, asi začneme s Sinsayem, protože odsaď mám asi nejvíc věcí a ten obchod jsem si teďka strašně oblíbila, mají tam krásné věci za pár korun a mají tam i takový krásný jako serepetičky, jako gumičky a diářky, strašně pěkné věci, takže si tam určitě vybere každý. Je to obchod fakt víceméně jenom, no asi jenom pro holky si myslím, že tam pánský oddělení vůbec nemají. Takže to je úplně bomba. No, a jako první tady mám tohleto tričko s takovým zimním až vánočním spíš motivem. Jsou tam perníčci, sněhový vločky, tady ty lízátka. No a já už ho mám v červený barvě, to jsem si kupovala někdy už v prosinci a říkala jsem si, že chci ještě další barvu, že si tam zajdu ještě pro jedno. No ale ještě, že jsem nešla, že jsem šla až teďka vlastně v lednu, a měli ho jenom za 50 korun, takže úplně parádní. A je ze strašně příjemného materiálu, je to taková jako pevná elastická bavlna. Že to není žádný aušus, si myslím, že fakt jako je pevný a vydrží. Takže tohle je úplně bezvadný. Teď to zase přesvícená. Tak, lepší? Pak tady mám tohle fialový tričko, nebo spíš takový vínový, vínovo-fialový. Má tady vpředu knoflíčky a právě dělá hrozně hezky jako takový ženský dekolt a ještě má takhle hodně krátký rukávy. A já mám hrozně ráda tady ten styl rukávů s tady tím zahrnutím, ono to tak hezky jako odhalí lehce ramena a působí to hrozně pěkně. Takže takovýhle jednoduchý, já mám fakt ráda úplně to, úplně miluju tady ty basic trička, takže těch je v mým šatníku opravdu hodně a miluju je a nevzdám se jich, protože jsou pro mě prostě pohodlný a hodí se ke všemu, protože to je opravdu jednoduchý střih a všechno. Takže tohle taky bylo, myslím, za nějakých 70 korun tuším. Pak tady mám tohle tričko, který barevně nevypadá vůbec tak, jak ve skutečnosti. Je to taková skořicová, nevím, jestli je to tak vidět, nepřijde mi. No, prostě taková skořicová a vpředu má zip a ještě takhle právě takový detail toho zipu. K tomu už si teda jako nic na krk neberu, takhle já ráda nosím řetízky, ale k tomuhle si ho brát nemusím, protože už tady to působí tak jako dekoračně. A je tak lehce jako ke krku. Tohle taky stalo, myslím, kolem stovky. Víc určitě ne. Ale tady mám zase takový úplně obyčejný tričko. Mně se strašně líbily tady ty knoflíčky a cvočky tady vepředu, protože se mi to hrozně líbí, jak to jako zvýrazňuje ten dekolt. Dekolt. Výstřih. No, prostě krk. A začínám si všímat, že mám hrozně ráda tady tenhle ten materiál. Nebo tady ten styl, tady to je takový žebrovaný, jakoby. To už je třetí tričko, takovýhle. Ale ono je fakt příjemný hrozně. Takže takovýhle starorůžový. No a tohle mám ještě v jiný barvě. A to teda proužkovaný, proužky taky mám strašně ráda. A zase, tady ten výstřih. V obchodě jsem si myslela, že to je jako černobílý, ale není. Je to spíš taková starorůžová s tou černou, že to není to bílá. Když takhle to tak možná působí, ale fakt to není bílý. Já tady mám džíny, jsou to tady ty skiny. Vpředu teda kapsy nemají, i když tam mají takový detail. Vzadu teda jo. Nemají ani vysoký pas, ani nízký, takový střední. Jsou teda úzký. A jsou strašně pěkně elastický, hezky si sednou na tělo, nikde neškrtěj, netlačej. A byly jenom za 200, takže úplně super kup. A jsou fakt hrozně moc pohodlný. Další věc ze Sinsay, tuhle jsem si teda kupovala už v prosinci. Je teda čepice s takovýmhle tím zahrnováním. Já jsem scháněla nějakou novou čepicu, ale já prostě nejsem úplně čepicový typ, vypadám v nich jako pako, takže takže bylo hodně těžké nějakou najít, který jako pako úplně nevypadám. No, takový ty jenom
takový ty bíny, to mě vůbec nesluší, to vypadám jak blb, fakt ne, protože já nevím, mě to dělá hrozně divnou hlavu. Sluší mi takový ty baretky, rádoby takový ty prostě vzadu trošku větší, tak to mě jako sedí, ale to moc jako nikde jsem teda nenašla, úplně to, co by mi sedělo. No a tahle jediná byla tak jako přijatelná a je hlavně teploučka a tady má čumáček, kočičky, takže to je úplně pro mě. Taky byla asi kolem, do 150 korun byla. Dál tu mám hodinky. Hodinky tam mají teda krásný, mají tam i takový pozlacený a rose gold, fakt pěkný. Tady ty mají teda gumový pásek, ale to mi vůbec nevadí. Oni aspoň se právě, ty gumové pásky se právě tolik neníčej, že vydrží fakt habaděj. Takže takhle jenom černý. A nemají ani moc právě velký ten ciferník, že se dějí i na drobnější ruku. Že to není furt nic obrovskýho. No a poslední věc ze Sincej, tady mám naušničky. A jsou tam takhle různý, tady ty menší většinou používám právě do té druhé dírky. Chtěla jsem i tady ty jakoby kroužky. Tady ty pecičky se mi hrozně líbijou. A teďka mám v uchu takový taky pecičky, ale uvnitř mají jako díru. Takový kroužky. Takže teďka nosím úplně ze všeho nejvíc, protože jsou takový hezky decentní a přesto udělají to ucho jako hezky. No, takže jsou super a ty byly za 50 korun. Pak tady mám dva kousky z New Yorku. Jedno je tady to tílko teda, už jsem kupovala na léto, ale fakt mě padlo do oka. Takhle s kraječkou. Takže takovýhle zase vínový. Tak takový ještě nemám, tak mám aspoň zase něco trošku jinýho. A tohle bylo za 60 korun. A druhý tričko z New Yorku. Zase ten stejný materiál. Nevím, asi jsem na to teďka ulítla, fakt. Se mi to teďka hrozně líbí, zase tady ten žebrovaný. Tak a mám tady takový bledě modrý, takovou barvu trička ještě vůbec nemám, takže jsem ho tam nemohla nechat. A tohle stalo 129 korun. Dál tady mám Pepko, no a teď měli v letáku právě pěkný věci jako na cvičení. No a padly mi do oka tyhle ty legíny. A po boku mají nějaký nápis, který jsem teda nečetla. Beauty Shape. Takhle jakovej rose gold. Jsou krásně elastický a píšou tady, že jsou teda rychlo schnoucí, takže by se v nich člověk nemusel jako moc pařit, nebo že by to nemuselo pak studit hlavně ten pot, takže si myslím, že pak na kolo, na cvičení, na jogu budou úplně bezvadný. Pak jsem si vzala tepláky, protože už odsaď jedny mám a nosím je asi nejraději, takže jsem si vzala ještě jedny, jsou teda šedý a mají takhle růžovou šňůrku. Líbí se mi právě, že na konci, že jsou takhle, vlastně, že jsou pevný a na nějaký dozvonu. A hezky padnou a tyhle byly za 90 korun z dětskýho teda. Pak jsem si tam vzala takhle tové ponožky. Jsou tam taková staroužová, růžová a zase vínová. Já mám na zimu ráda vyšší ponožky, protože já jsem hrozná zmrzlina. Je mi zima vždycky hlavně od noh a nesnesu, když mi táhne na kotníky, takže to já musím mít jako vysoký ponožky v zimě, protože fakt stačí malý průvan, já mám hned nohy ledový. To mám po mamce a asi už se to nezmění, takže ponožky, dobrý. Protože k Vánocům jsem žádný nedostala. Pak jsem si tam vzala takhle dřevěný nápis HOME. Takže to bude zase hezký někam takhle vystavit. A ještě jsem si tam vzala takovou krásnou vázičku. Takhle hezky s mašličkou. Bude hezký pak třeba na nějakou růži, třeba pak ze zahrádky nebo něco takového. To bude krásný. To měli taky nějaký výprodej za 20. A ten HOME, ten asi nebyl ve výprodeji. Možná byl, nevím. Ten je za 50. A jo, pardon, tak tohle je z Kiku. To není z Pepka. No a poslední věc z Pepka, tak jsem si vzala sadu tří nožíků.
takovýhle malý, já tady ty malý nožíky používám úplně nejvíc na krájení třeba zeleniny k večeři nebo cokoliv, když krájím, tak vždycky vezmu nějaký maličký, pokud nekrájím něco většího, tak si vezmu jiný nůž, ale pak nejčastěji využívám tyhle ty, takže jsem potřebovala nějaký nový. No a tyhle ty jsou super, hezky se s nima krájí. No a mám tady poslední dvě věci. Jednou z nich je tady tenhle ten suchý šampon od L'Oreal, Magic Shampoo. Mám ho z voní Tropical Splash. Voní krásně, sladce, tak jako ovocně, takže to je úplně bájo. Funguje tak, jak má, nemá bílý povlak, takže já vždycky šahnu po nějakým jiným, prostě, který je třeba zrovna v akci, takže po každý zkouším nějaký jiný. A zatím jako dobrý. Asi jsem nenarazila na žádný, který by mi vyloženě nesedl. Ale někteří dělali právě takový ty hrozný bílý povlaky, což úplně nesnáším, protože ve světlých vlasech to vypadá pak ještě víc šedivě. To vypadá hrozně. A tady ten to nedělá. No a mám tady poslední věc a to je teda sprcháč. A vzala jsem si tady tenhle ten odfa. Tohle je z voní ibišku a bambuckýho másla, voní fakt úplně krásně. To já mám ráda, takže sprcháč. Tak jsem se prohuhněla až na konec. Já doufám, že se vám video líbilo. Když tak mi napište, jaký byste měli dobrý úlovky takhle třeba v těch slevách. A já se s vámi těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!